Čau, vy všichni, to jsem Jabovat. Dneska máme prozkoumovačku tady toho opuštěného rypadla. Úplně mega moc obrovský, gigantická konstrukce. A máme svou lano, chceme tam se vysít udělat houpačku a rozhoupat se tam. A ukážeme vám, jak to vypadá ze zhora. Jak můžete vidět, je to mega moc obrovský. A zkusíme vylézt až tam nahoru. Zkusím to všechno prolézt a uvidíme, ukážu vám, jak to vypadá. Kabina. Wow, jak je to velký. Mega moc obrovský. Něco jsem četl na internetu ohledně tady toho a těžilo to dřív uhly, taky to jezdilo 6 metrů za minutu. Uděláme tady houpačku a budeme se houpat. Ale teď vám ukážu, jak vypadá kabina. Takhle to vypadá. Takže si dám. A jedem. Dívejte, tady díky tomu to jezdilo dřív. Ukážu vám, jak to tady vypadá, wow. To je úplně šilený, jak je to obrovský úplně. Jak mega velký tank. Zjelo to 6 metrů za minutu. Tohle to vypadá ze spodu. Tady je žebřík ještě. A tady je taky žebřík. Mám jít žebříkem? A nebo vylez tam? Dobrý, půjdu tahle. Haša, tady zavisil lano už. Haša, co to zase si vymyslel? 3, 2, 1, 2. Tak next level. Tak, půjdeme se podívat, co tady všechno mají už. Půjdu to až tam se půjdu podívat potom taky. Teď, tam. Tohle vypadá, že je další kabina. Tady je další kabina. To je několik kabin, to je tak 5 kabin třeba. Nevím, tam je další. Půjdeme tam. Je to strašně starý a řezavý. Nevím, jestli tomu můžu věřit, ale asi jo. Hlavně věřím sám sobě a svým parkourovým zkušenostem. Takže nikam tahle neskoušejte lézt, protože my jsme profici a děláme to, protože to umíme. Wow. Tady je další kabína, teď tam musím vlézt. Jsem se sem dostal do kabíny a jdu dál. Tohle je crazy. Taková díra v zemi, tak to zkusím raději obejít. Úplně mám strach tady chodit po těch konstrukcích starých. Ale... Haša, řekni, co chystáš. Zatím jenom něco slaném. Pak uvidíme, co dál. Něco slaném. Tak jo. Všechno bezpečně. Tak... Hodně štěstí. To je, když se nějak asi tak 10 pátr. 30 metrů. Třeba oběhat.
a je bezpečně na zemi. Jaký máme pocity? Páčku, víš? Je příjemný. Jedeš. Tak já musím jít taky, vůbec si nechce. Tak, jsem tady na láně, visím a mám úplně mega strach. Dal jsem to. Už konečně pokračuju dál, kde jsem skončil. Tady jsme se slaňovali. Tam jsou ptáčci. Dobře, necháme je a půjdeme dál. Jsem docela vysoko a mám strach. A tady je další kabina, ukážu vám, jak vypadá. No, máme další kabinu. Teď úplně nahoru. Jsem skoro. Nahoře. Pečujeme dál. Háša se tam houpet. Tak. Teď jsem nahoře, ale fouká tady, takže nebudu mluvit. Ale ukážu vám, jak to vypadá. Solární panely. Tak, můžeme jít. To je úplně šikmý. Mně není dobře, jak je to šikmý prostě. Tak. Ještě je druhá možnost jít dolů po tady tom žebříku tamhle. Ale to je větší hardcore, to nevím, jestli bych dál. Tak jsem se rozhodl, že půjdu po žebříku, protože se mi to nechce obcházet. Už jsem víc jak půlce a podívejte se na to. Žebřík není úplně nejlepší. Ale drží to. Tak jsem to zvládnul, jsem dole. Kdo to tady je? Čau. Co bude, ty tě vítej u mě doma. Tak, půjdu se podívat ještě do tamtý části. Světlo. No. A už jsem přišel tady k té konstrukci. A tady mají i strom dokonce. Tak. Wow. Tady tímto rilo zem. Mega obrovský. Dívejte. Tahle to vypadá. Strom tady vyrost. Už to je opuštěný hodně let. Několik desítek let už to je opuštěný. A podívejte se na to. Tahle to rilo zem nebo uhlí nebo prostě něco. Hádejte, kde jsem teď. Jsem vylez nahoru. To tady toho, doufám, že se to nerozjede teď, kdyby se to začalo točit úplně. A tady stojím na tom, tak je to pěkná výška. Tam, dolů. Tahle. Nevím, kam dál. Tak, už asi vím. Zkusím jít sem. Opa. Zkusím sem. A já mám strach z výšek, když tak. Když se zeptáte, proč to dělám, tak dělám to, protože překonávám strach. No, dívejte. Se zhora, jak to vypadá. Teď se dá lézt úplně všude a hlavně to trvá strašně dlouho, by to trvalo prolézt úplně každý ten žebřík. Nebo prostě tady ty schody. Než všechno prolézem, tak už bude noc. Tak, co se stane, když to zmačnu? Tak, teď se jdeme podívat na tuhle část. Co to je taková budka? Tak. Podíváme se do budky. Neotvírá se, dobrý. Tak se podíváme tahle aspoň. Tak.
Seskočím sem a půjdu po pasu. Vypadá to, že jsem na konci. Nevím, jestli tam chci skákat, jestli to vůbec vydrží. A to je co? Co to je těla? Noha od holubu. Mám strach normálně jít. Představ to. A ta je další kabína. Je zavřená. Dveře někdo vykopl, tady z toho. Už jsem dole. Ještě. Musím úplně dolů se dostat, to je úplně challenge normálně. Já se budu muset rozloučit. Doufám, že se vám video líbilo. Píšte do komentářů, jestli chcete ještě rozkoumovačky nějakých takových podobných objektů. Hlavně neskoušte to doma a těšte se na další videa. Čau.